Tak jo, tak já vás tady vítám ve jménu Pana Ježíše Krista. Dneska máme neděli, máme bohoslužbu a sešli jsme se tady kvůli Bohu. Protože my sem chodíme na toto místo, aby Bůh byl oslaven. Chceme, aby opravdu byl oslaven i tento čas, i tento den, i v našich životech. Proto sem chodíme, protože věříme, kde jsou dva nebo tři prostředních. A věříme taky tomu, že se máme zhromažďovat. Jak říká Boží slovo, že máme opouštět společná zhromáždění, jak to mají někteří ve zvyku. Takže proto jsme tady, aby jsme prostě vzdali Bohu chválu a čest. Navíc sedmý den Bůh odpočíval. Takže my chceme odpočívat dneska v Božích náručí a toužíme prostě, aby každý z vás na tomto místě je ten, který to bude dneska sledovat. Bude to záznam, ať jste kdekoliv, buďte vítáni, buďte požehnáni z Božího slova, buďte požehnáni z Boží přítomnosti, protože kde je Duch Boží, tam je svoboda. Takže si užívejte svobody, kterou Bůh nám vykonal na kříži. Že on není náboženství, on není žádný pravidlo, ale on je opravdu svoboda. On ti dává svobodu, on tě nebude k ničemu nutit. Ale jsou určité věci, které je potřeba samozřejmě dodržovat v našem životě, protože pokud je nedodržujeme, třeba Boží slovo, který je tak hodně důležitý, tak pak nemáš ten život, který Bůh pro tebe naplánoval. Takže buďte požehnáni dneska z Božího slova, já bych na začátek se chtěla za vás pomodlit, za každého z nás. Pane Ježíši, já ti děkuji, že tady můžeme být, že tady můžu stát. A já tě prosím, aby se dneska tady oslavil. A já tě prosím, Otče, aby si oslavil svého Syna Ježíše Krista na tomto místě. A vzácný Duchu Svatý, já ti děkuji, že tady můžu být. A já tě prosím, aby jsi mě použil jako svůj nástroj. Aby jsi promluval skrze má ústa, aby jsi pomazal moje ústa, aby jsi pomazal moje mysl. Aby jsi přinesl přesně to slovo, které potřebují lidi slyšet, ať už jsou na tomto místě, nebo budou sledovat tento záznam. Přines to správné slovo pro ně, který přijde změnu do jejich životu, který je pozbudí, který je napomenu, Pane, který je občerství a který je změní, Pane. Haleluja, dotkni se jich, Duchu Svatý, jiným způsobem. Já ti za to děkuji, Bože, já se modlím i za lidi, kteří tě neznají, aby tě poznali, Bože, aby přišel dneska čas, kdy řeknou, já tě přijímám jako svého Pána Spasitele. Každý z nás, Pane, aby nezůstal stejný, Bože. Děkuji ti, že se to stane a že tvá dokonalá vůle se stane. Tak ti to předávám, Duchu Svatý. Buď ty tady, Pane, dnes. Buď ty tady vedoucí. A dělej si, co ty chceš. Já se ti dávám k dispozici. Děkuji ti za to, Bože. Amen. Amen. Haleluja. Bůh je dobrý. Bůh je tak dobrý. Haleluja. My dneska, než jsem šla na bohoslužbu, tak vlastně sněžilo venku a začalo opravdu hodně sněžit a byla velká bouře. A když jsem se viděla vlastně z domu, jsem se dívala, jaká byla ta bouře, říkám, Bože, to je bouře. A říkám, stejně jdu, Bože, jdu, prostě jdu na službu, ať sněží nebo nesněží. Teď jsem zjistila, že musí být pěšky i já říkám, jdu i pěšky, jdu i bouří a říkám, ale tvoje slovo říká, že o cokoliv modlitbě poprosíme, to dostaneme. A ty, když jsi přikázal prostě té bouři, aby ustala, tak ona ustala. A tak jsem se vám začala modlit a vyšla jsem ve víře, prostě úplně větr na mě a sníh do obličeje. A teď jsem přikázala té bouři, aby ustala ve jménu Ježíše, aby ustalo to sněžení a šla jsem. Připadala jsem si prostě normálně jako blázen, ale to bylo v pořádku, tak to prostě má být. A vytrvala jsem v tom a najednou prostě i vít, bylo to horší a horší. A najednou prostě jsem viděla, jak to začíná ustávat. Amen. Takže když ty se modlíš ve víře a děláš to, co dělá Ježíš opravdu, haleluja, věříš tomu, tak se to změní. A tak to má být, protože my jsme velvyslanci Božího království na této zemi. Vy i já, nejenom já, ale my všichni, jsme velvyslanci Božího království.
co dělá velvyslanec? On zastupuje tu zemi, že? Kde je jako velvyslancem. On ji zastupuje, když ji neje. Ty zastupuješ živýho Boha na této zemi. To ty tady nejsi náboru. Ty jsi velvyslanec Božího království, to znamená, ty přišel sem, aby zastupil svého Boha na této zemi, aby byl jeho nástrojem. Ne tak, že ty mu budeš určovat, co on má dělat, ale tak, že budeš dělat to, co Bůh ti ukazuje skrze svého Ducha Svatého. A je potřeba, aby jsme opravdu pochopili, že jsme velvyslanci Božího království na této zemi. Jsme královské kněžstvo, že? Jsme národ vyvolených, je to tak. Jsme Boží děti. Jsme děti živého Boha, mocného Boha. Je to tak, ale v prvé řadě jsi velvyslanec Božího království na této zemi. A Bůh očekává, že Boží království skrze tebe prostě se bude projevovat na této zemi. Proto jsi tady na této zemi, každý z nás. A Bůh vybral pro nás svůj úkol, pro tebe, pro mě. Jak on chtěl, tak to zvolil. On tě na to připravil, ale je potřeba, aby si prostě do toho vstoupil. Ty sám řekl Bohu, protože Bůh nás nenutil. Říkali jsme, že kde je Duch Svatý, tam je svoboda. Když je svoboda, tak to znamená, tam tě nikdo nenutí. Pokud tě někde někdo nutí, je vidět, že to není Bůh. Bůh tě nikdy nebude nutit. Samozřejmě ti ukáže pravdu, ale dá ti na výběr. Dává ti na výběr, jestli budeš žít život v čistotě, anebo ne. Dává ti na výběr, jestli budeš číst Boží slovo, nebo ne. Dává ti na výběr, jestli se necháš vést jeho duchem, nebo ne. Ale nic ti nepřikazuje. Je to tak. Co napsal do Božího slova, máš dodržovat ve svém životě. Samozřejmě Duch Svatý je ten, který ti ukazuje a zjevuje, jak máš prezentovat to Boží slovo vlastně ve svém životě. Měl se vzít Boží slovo a ty to aplikovat. Ne, musíš počkat na Ducha Svatého. Duch Svatý vnese ten život do Božího slova. Vlastně stejně, jako když Bůh mluvil a tvořil tuto zemi, kdo vdechl ten život do toho slova? No byl to Duch Boží. Takže Duch Boží vnese vlastně ten život do toho slova. To znamená i do Bible, do Božího slova vlastně vnese Duch Boží. Ten život. Nelze prostě vzít to slovo a říct a aplikovat, jo, já to dám tady. Ne, je to Duch Svatý, který dá tomu ten život a ten směr. A proto je důležité, aby jsme dovolili Duchu Svatému, aby jednal skrze náš život. To je záměr. Božím záměrem vlastně bylo to, že nám pošle přímluvce Ducha Svatého, vedoucího, který nám pomůže, který nás uskupní vlastně, aby jsme naplnili ten Boží vůli na této zemi. Aby jsme prezentovali Boží království na této zemi. Ježíš vlastně, on taky musel být zmocněn Duchem Svatým. On nedělal nic sám od sebe. Byl to Duch Boží, který na něho sestoupil, podobě holubice. Někteří čekají, že holubice prostě na něho slétne. To ne, to takhle není. Prostě Bůh si to zvolí, jak on chce. Já znám svědectví lidí, které byly naplněny Duchem Svatým různým způsobem. Pozor, různým způsobem. Není to tak, že prostě by je jeden způsob a tak to musí být. Ne, je důležité, aby jsme nechali Boha. Když kážeš, tak prostě druhý člověk nemá být tak, že káže stejně, to už je špatně. Tam něco už není v pořádku. Protože my jsme originální, ty jsi originální, já jsem originální a jak já budu kázat, tak nepřijde někdo, bude kázat úplně stejně. Pokud to tak je, tak je tam něco v pořádku. Pro tebe jsou lidi prostě inspirací, jejich svědectví, třeba kázání, to je inspirace pro tebe. Co se děje? Ale nemůžeš nikoho kopírovat. Koho máš kopírovat? Je kdo? Bůh sám. Toho máš kopírovat. Ježíše Krista máš kopírovat. To máš dělat. Ale nemůže kopírovat člověka. Nemůže říct svatá bakáže takhle, já budu taky takhle mávat rukou a budu takhle mluvit. Ne, to není v pořádku. Musíme nechat Ducha Svatého, aby jedná skrze tvůj život. A jak on bude chtít, tak prostě tak to bude. Tak já, kdybych řekla, Joy Mayer káže takhle, já budu taky takhle,
to není v pořádku, musíš nechat Ducha Svatého, ty jsi nástrojem a ty máš za úkol jako velvyslanec Božího království prezentovat Boží království na této zemi, jak Bůh chce. Samozřejmě si to nemůžeš vlastně vytvářet sám, ale je důležité, aby si použil prostě Boží slovo ve svém životě. A pokud ty kopíruješ někoho, pokud si myslíš, že je to v pořádku, tak to v pořádku není. Nemůžeš nikoho kopírovat. Musíš nechat Boha, aby On jednal skrze tvůj život, jak On chce. A říct Duchu Svatý, já jsem tak, já jsem tvůj nástroj, použij si mě, jak ty chceš. A tak je důležité, aby si znal Ducha Svatého. Pojďme se podívat do Božího slova. Pojďme se podívat do Janova evangelia. Haleluja. Takže Janova evangelia. 14. kapitola, 17. verš. Ducha pravdy, kterého svět nemůže přijmout, poněvadž ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť s vámi zůstává a ve vás bude. Takže Boží slovo nám říká, Duch pravdy, kdo je Duch pravdy? To je Duch svatý, kterýho svět nemůže přijmout. Tento svět a lidi ve světě, který neznají Ježíše, tak co? Nepřijmejí Ducha, oni ho neznají, to znamená, že oni ti ani nebudou rozumět, protože Boží věci jsou pro lidi normálně bláznoství. Lidi se mě někdy smějí, že chci žít čistý svatý život, protože pro ně je normálně řešit, když já řeknu, že by se měl vzít, že vlastně, když máš partnera, že si založíš, nebo když s ním žiješ jenom tak, jak říkají někteří lidé na hromádce, tak se mě smějí a říkají, já nemusím, já si ho nemusím brát. No ale pak žiješ ve směstu, jo? Takže lidé prostě nerozumí Boží věcem, ale my ano. Že Boží slovo nám říká Ducha pravdy, kterého svět nemůže přijmout, poněvadž ho nevidí a nezná. Vy jej znáte, protože, nebo neboť s vámi zůstává a ve vás bude. Takže v tobě je Duch svatý a on v tobě zůstane. Amen. Ale Duch svatý je v tobě i proto, aby se mohl projevit. Haleluja. Takže je důležité, aby si mu dal prostor ve svém životě. Ještě se podíváme do 14. verše. Budete-li mě o něco prosit ve jménu mém, já to učiním. 15. verš. Milujete-li mě, budete zachovávat má přikázání. 16. verš. A já požádám Otce a On vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky. Amen. Já požádám Otce, 16. verš, jo? Jsme v Janově evangelium, 14. kapitola, 16. verš. A já požádám Otce, a On vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky. To znamená, Duch svatý ti byl dán, aby byl na věky s tebou. Je to Duch Boží. Duch Boží, který je s tebou, který ti byl dán, který ti byl dán zadarmo, kdy ti ho dal. Ano, je to Duch pravdy, jak říká Boží slovo. Pojďme se ještě podívat do Jana, do 15. kapitoly, 26. verš. Až přijde přímluvce, kterého vám pošlu od Otce, Duch pravdy, jenž od Otce vychází, ten o mě vydá svědectví. Vidíš? Takže přímluvce, tady vidíme, že Duch, je to Duch pravdy, je to přímluvce, kterého vám pošlu od Otce. Od koho? Od Boha Otce. Pošlu ho k vám. Takže k nám. Bůh nám ho dal. Ducha pravdy, jenž od Otce vychází, ten o mně vydá svědectví. Takže Duch svatý vydává svědectví o Ježíši Kristu. Vydává svědectví o Bohu Otci. On je osoba. Duch Boží je to Bůh. Máme Bůh Otec. Bůh Ježíš Kristus. A kdo ještě? Bůh Duch svatý. To je osoba. On vydává svědectví o Bohu Otci. On jediný ti může zjevit. Prostě Boha Otce v nebesích. Duch Boží, on ti zjeví Boží vůli ve tvém životě. Tvém životě. Co máš dělat? Je to Duch svatý, který jediný ti to ukáže. Stejně, jak to ukazoval skrze Ježíše.
když Ježíš žil na této zemi a byl pokřtěn Duchem svatým a pak naplněn Duchem svatým, to znamená zmocněn, když byl 40 dní na poušti, pak ho ďábel pokoušel a pak vlastně přišel v moci Ducha svatého. Boží slovo říká z moci, to znamená zmocnilo kdo? Zmocnilo Duch Boží, jenom Duch Boží tě může zmocnit. Duch, který je od Boha Otce, nikdo jiný tě nemůže zmocnit. Je to Duch Boží. Ale proč nás zmocňuje Duch svatý? Duch Boží k tomu, aby si vykonal Boží dílo na této zemi. Jako velvyslanec Božího království. To je potřeba si uvědomit, že jsi velvyslanec, že tady nejsi náhodou. Ty jsi zmocněn Duchem svatým. Amen. Duch Boží v tobě je a přebývá a jsi zmocněn Duchem svatým proto, aby si naplnil Boží království, aby si prezentoval Boží království. Sám Ježíš řekl, haleluja, že dělá jenom to, co mu ukazuje Bůh Otec, který je v nebesi, to řekl Ježíš byl na této zemi. On sám byl pokřtěn Duchem svatým, on sám byl zmocněn a pak se děli ty zázraky a divy. O letnici, co se stalo, pojďme se na to podívat. Protože vnímám, že je potřeba, aby jsme si to trošku víc vysvětlili. Takže skutky, pojďme se podívat. Haleluja. Druhá kapitola. Co se stalo od prvního verše? Takže skutky, druhá kapitola od prvního verše. Když nastal den letnic, byli všichni zhromážděni na jednom místě. Náhle se strhl luko z nebe. Jako by se žene prudký výchr a naplnil se celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se na každé z nich, spočinul jeden. Všichni byli naplněni Duchem svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dal promluvit. Takže učedníci byli zhromážděni na jednom místě. Strhl se hukot z nebe, prudký vichr a naplnil celý dům. A najednou byly vidět ohnivé jazyky. Na každém z nich spočinu, to znamená na každém z nich, nejenom jednou, všichni, protože byli pospolu. Na každém z nich byl ten ohně vidět. Aleluja, díky Bohu. Takže ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky. Rozdělili se na každém z nich spočinul jeden. A tím, že spočinul jeden, ten jazyk, Duch svatý na ně sestoupil. Říkali jsme, že Duch svatý sestoupil na Ježíše v podobě čeho? Holubice. Holubice. Přesně tak. Takže holubice. A tady vidíme najednou něco jiného, že? Tam už není holubice. Tady je co? Tady je oheň, že na ně sestoupil, že? Duch svatý. Jakoby ohnivé jazyky rozdělili se na každém z nich spočinul jeden. Na každý, tam nebyl jeden, že by nedostal. Všichni dostali. Všichni byli zhromáždění, všichni dostali. Na tom místě ohnivé jazyky se rozdělili. A co se stalo? Čtvrtý verš říká, všichni byli naplněni Duchem svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky. Takže všichni byli, to, že se stalo, byli naplněni Duchem svatým, že? Oni byli naplněni Duchem svatým. A začali mluvit novýma jazykami. Takže tím, že byli naplněni, mluvili novýma jazykami. Když ty jsi naplněn, mluvíš novýma jazykama, to si nemůžeš vyprodukovat. Někteří lidé se to snaží napodobit. Jo. Jsou lidé, kteří se to snaží napodobit. Ale prostě je to tak, že když si naplněn Duchem svatým, mluvíš novýma jazykama a je to tak, že to jde samo. To prostě jde samo. Když si naplněn, to je znak toho, že prostě mluvíš novýma jazykama. A co pak se stalo? Až toto mluví, až toto obdrželi, stejně jako Ježíš, který na něho sestoupil Duch svatý, pak byl 40 dní na poušti, kde byl pokoušen a pak se vrátil zmocněn Duchem svatým. Co se pak stalo, že on byl zmocněn? A co se stalo, když oni byli zmocněni? Pojďme se na to podívat. Když oni byli zmocněni, tak se stalo to, že začali činit, co? Zázraky a divy. Amen. Když se podíváme tady do 37. verše, pojďme dál. 37.
37. verš. Když to slyšeli, byli zasaženi v srdci a řekli Petrovi ostatním apoštolům. Co máme dělat, bratři? Petr jim odpověděl. Obraťte se a každý z vás, ať přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění svých hříchů a dostanete dar Ducha Svatého.